Ahoj, dneska se podíváme na chrániče rukou a páček od značky Oxford. Není to sponzorovaný, to chci upozornit na začátku, normálně jsem si je koupil. Tyhle ty chrániče jsou vlastně jak páček, tak i rukou. Je tam takový kryt, což je úplně skvělý. Já teďka nedávno, jak jsem byl jezdit na Halloween, jsem byl trošku v terénu, tak mi omylem upadla motorka, sice na místě, ale i tak nic jí nestalo, ale odnesla to páčka, zlomila se mi spojková páčka. Takže tohleto by tomu mělo zabránit, jelikož nemám ani vyhřívaný gripy, ani žádný blástry. Tak teďka, když je chladnic, protože teďka je už skoro konec listopadu a já pořád jezdím a asi budu jezdit i v prosinci, pokud bude počasí, tak chci nějakou ochranu těch prstů trošku. Takže co tady máme? Jeden blaster, druhý blaster. Jsou tam dva embusy na montáž, což je vždycky hezký. A pak tady máme ty konkrétní chrániče. Levej a pravej. A tady jsou šroubky a to je všechno. Krásný, jednoduchý. Moc se mi líbí u toho Oxfordu, že vlastně tohle je dělaný tak, že tohle máte jako chráničitý páčky, na což přiděláte ten blaster šroubkama. A potom, když třeba je léto už, což mám já přesně v plánu, tak to jenom odšroubujete tohleto a zůstane vám ten chránič, ale tady máte vlastně dva v jednom, dá se říct. Jak chrániče, tak blástry, to si myslím, že je skvělý. Jak tenhle ten set dostanete kolem 2000, záleží, kde to budete kupovat, ale i tak si myslím, že je to hodně pěkná cena. Montáž je jednoduchá naprosto. Na řídku vlastně máte tenhle ten tu koncovku, tak tu jenom vyšroubujete, nasadíte tam tohleto. Ten vlastně toho adaptér, ten je tam přidělaný teďka. Záleží, pokud byste měli větší řídítka, pokud máte normálně 22 mm, klasická evropská velikost řídítek, tak to sundáte, necháte tam jenom ten prostředek. Když tím s tím budete otáčet, tak se to roztahne a tím pádem to tam zůstane zakotvený v tom. Tadyhle potom jsou taky dva šrouby, tím si můžete posouvat vzdálenost, kterou potřebujete, protože každý tu páčku má nastavenou jinak, někdy potřebuje dál, někdo blíž. Jinak celková ta konstrukce, jak se na to můžete podívat, je to vyfrézovaný z hliníku a opravdu to zpracování je moc hezký. No, na obou těch stranách, levá, pravá, je to tady označený, kdyby náhodou někdo nevěděl. Tak, podíváme se ještě na ty blástry. No, plast, ale pořádný plast, tloušťka pořádná, to je půl centimetru, určitě to bude tlustý. Montáž, jo. Opravdu, myslím, že je to kvalitně udělaný a zpracovaný. Takže půjdeme to namontovat. Samozřejmě je vždycky nejlepší odstranit si z toho bláto a písek z minulého ježdění. Takže odšroubujeme originální závažička. Tak, a jak jsme viděli, jaká je pakárna montovat na motorce, tak si tyhle tu stranu připravím dopředu hezky. Tak, jsme ready. Tak to by bylo, uvidíme, jaký to bude za jízdy. Thank you.
já jsem zpátky, dal jsem si krátkou testovací jízdu po Praze. A teďka je kolem 5 stupňů, takže pěkná klusa. Musím říct, ne, že bych neměl prostě zmrzlý, to mám, ale ne určitě tolik jako dřív, že jsem jezdil teďka do práce i včera předevčírem. A opravdu to ten ledový vítr odklání z těch prstů, takže je to určitě znát. Není to určitě to samý třeba jako vyhřívaný gripy, ale určitě to bude v pohodě, no. Takže za mě skvělá věc, určitě v létě, když bude teplejší, tak si tohle odmontuju ten plast a nechám si tam jenom ty chrániče. A skvělá věc, za ty prachy, neberte to. Takže, jestli vás zajímá další zkušenosti s tím, dejte si odběr, ať to můžete sledovat a vidíme se zase příště, mějte se.